ale už je konec. Brněnští hráči, stejně jako fanoušci, se radují. Stejně jako včera tady vítězí 3-2, tentokrát po výrazně jiném vývoji. Vítězný gól střelil ve 44. minutě Martin Nečas a ty emoce ještě neskončily. Haščák tam teď poslal kledumeh voda a ta potička pokračuje před brněnskou střídačkou. Drží se tam Ondřej Roman s Martinem Eratem. No tak v podstatě ve stylu celého zápasu končí tenhle duel. No a spousta emocí. To ještě neskončilo, no. to se bude stupňovat ještě. Podívejte se, kolik je pěstí z obou stran. A uvidíme, jestli se nám tam začnou vytvářet dvojičky, je tam Malec. No hráči teď spadli k ledu, je tam také Patrik Bartošák. Pozor, domácí gólman také se do té potičky zapojil a Marek Čiliak už na to reaguje a přijíždí k Bartošákovi. Martin Erát se tam stále drží s jedním z domácích hráčů, je tam Jakub Lev, Martin Zaktovič, Jan Hruška, ten se široce usmívá. To vypadá zase trošku na uklidnění. Teď už je po všem, teď už to chladné. Myslím, že oba týmy už pojedou na svou stranu.